Dámy a pánové, je tady pan Hňahňa a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Assassin's Creed 3. Trvalo to hodně dlouho, moc dlouho, až přes příliš dlouho, což mě docela mrzí, ale teď už to bude v pořádku, akorát nemůžu jak si hýbat s Connorem, což není úplně dobrý. Jako docela by se mi to hodilo. Takže musíte vydržet a já to mezi tím nějak spravím. Takže vyřešeno, všechno jak má být. Bylo to způsobeno tím, že se mi přeplo ovládání hry na ovládání ne myší a klávesnicí, ale volantem, což úplně nedokážu. Takže jsem si to musel změnit. Akorát teď vůbec netuším, kam mám jít. Jo. Sem. Nějaký asasinský věci. Možná. Že bych zkusil. A ne, budeme pokračovat v hlavní linii. Uvidíme. Co když tak stihneme ještě dalšího. Akorát teď vůbec nevím, co mám za úkol a... Jak to že? Čeká. Že když půjdu s... Jo, vlastně. Jsem nezestal za hranici, ale... Ne, nakonec New York, nebo Bostonu. Spíš v Bostonu jsem teď. Vůbec si nepamatuju, kde jsem naposledy skončil. Vám prostě strašně dlouho jsem to nadháčel a taky mě to docela štve. Abych nebyl sprostý. A taky to bude dost vidět na ovládání té hry, protože fakt už si moc nepamatuju. Jak se ovládá, naposledy jsem hrál Assassin's Creed 4 a to už je taky dost dlouho. Takže... Ze začátku to možná budou trošku faily. Můžu sem rychle cestovat? Můžu. Takže za to se omlouvám, ale snad se to časem spraví. Snad určitě. Nechci, vole. Ježišmarja. No co ty loading screeny? Jak to, že ty tady koně nemám? Čím se to mění? Erka, ne. Jo. Tohle bude docela těžký, protože mám rozbitou... Co se používá? Jo. Protože mám rozbitou myš. Vy, co jste se dívali na Mark of the Ninja, tak chápete proč? Vy, co ne, tak... Jsem začal hrát rankedy na lolku a sami moc dobře víte, vy co to hrajete a nějak tomu ho víte, tak sami moc dobře víte, jak je na tom komunita lolka. Takže to odnesla moje myš a taky trošku moje, chci říct, mé psychika, no, zdravé myšlení. Proč jdu od toho... No jo. Já jsem říkal, že to budou faily, ale vám to určitě nevadí, protože mi to určitě odpustíte a budete rádi, že jsem vůbec něco natočil. A když ne, tak mám průser. No. Hlavně by mě zajímalo, kde jsem skončil naposledy, to je docela důležitý. A kde mám zase toho koně? Odsem. Alíku. Jedeme. No ale teď už tě nepotřebuji, takže vypadni. Uj. Úžasné. To mu rupli záda, nebo to byl zvuk toho, jak dopadnul do toho roští? Že ovoj je docela takový
že bych ten zvuk prostě nechtěl slyšet, ani v jednom případě. Protože to byl takový ten dutej, no dutej, takový ten zvuk dopadu. Ahoj. Pěkná židla. Nádherná. Jo, vlastně vymýšlí tu skládací židli. Tady máme dialog na ten... nebudeme se tím zdržovat. Omlouvám se, ale... času je malinko. A my potřebujeme být na místě určení co nejrychleji. Proto žádný dialogy nebudou. Kdo je chcete, tak... si zahrajte Assassin's Creed 3, dohrajte to do sem a můžete se kouknout na dialog. A pane vlčku, to nebude zapotřebí. Tak. Jo, a bude to něco s dědou, jak se jmenuje, sakra. No, to je jedno, to se zjistí nějak. It is done. Johnson is dead? No. He retreated when we destroyed the team. Jo, aha, naposledy bylo bostonský pitíče. Jaj. You should have killed him. Tak to je v pohodě. Time will tell if you speak the truth. Radun Hagedum! Radun Hagedum! Ganon Dolkon, why are you here? Has something happened? William Johnson has returned with all the money required to buy our land. He meets with the elders as we speak. I have begged him to resist, but I fear he shall have his way unless you intervene. How is this possible? We destroyed the tea. The Templars are nothing if not resourceful. You should have heeded my warning. Please, you have to stop him. Of course. Can you tell me where they're meeting? To jsou motherfuckři. Tak jdeme vraždit. Což je pro mě dobrá zpráva, protože souboje jsou to, co dělá Assassin's Creed tak dokonalým. My potřebujeme do New Yorku, ne? Pokud se nepletu. Do Bostonu, samozřejmě. Ale žádný schovávání se. Teď na to není čas. V New Yorku tam jsme snad ještě ani nebyli. Nevím, proč jsem furt spu. A je to... ty takhle kusik. Pojď sem, Punťo. To je úplně příhodný jméno, že? Protože má puntíkatej zadek. A to se koná někde tamhle. Ale, Punťo. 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 Fajn, tak si tady umři. Zrůb do hnusná, stejně jsem tě nikdy neměl rád a lík je mnohem lepší. Hello. What's up, bitch? Nepozorovaně se dostanete k Johnsonovi, to by nemusel být zas takový problém. Takže jdeme na to, jdeme na to. Pohodička, zatím jde všechno podle plánu. Tak, tamhle to bude docela problém, to musíme zlikvidovat. A jak to uděláme? Potřebuju luk. A taky by se hodilo. Já můžu jít takhle.
Tak, Destiny mocnice, já tam nedesím, to je docela problém. Tak, jak na to? No. Dokud mě nespacují tyhle, tak je to v pohodě. Tamhle můžu vylíst, takže vylezu. Tamhle to se dá vyšplhat. A jsem tam. Jo, to půjde. Tak jo, jde se na to. Já nemůžu vylíst. To je ovšem docela problém, protože mi to naprosto ruší celý plán. Takže musím najít jinou cestu. Tohle se dá vylíst. Nebo taky ne. OK, setkali jsme se tu s menším problémem, ale vylíst se dá určitě tady. Ano. Krásné. Ale co to děláš? Co to děláš? Jsi super hloupý. Tak, krásné. Nádherné, pochopili jsme se. Tak. Míra, nepřátelé vás odhalí. I don't fucking care. Protože nepřátelé mě ani neuvidí. To nebude vědět, že jsem tady, protože jsem neviditelný. Kudy to potřebuji vylíst? Tam, ale to bude... Úhník, kezi! Neser mě. Pohodička. Pohodička. No, a je to doma. Máme tu i nějaké šperky. Což se mi velmi líbí. Nebo aspoň je slyším. Odkud to jde? Kde se tamhle naho... Kde se pírko? Pírko. Hopla. A hopla. No nechtěl bych to líst. O, tady je pérko. Sebereme pérko. A tamhle je motherfucker, kterého musíme zničit. Akorát se k němu teď úplně nedostaneme, potřebuju... Dá se to nějak vzít tudy? Ne. Dá se to nějak tam tudy obejít? Nedá, to je docela... problém, a teď by to mohlo být ještě větší problém, protože kdybych spadl, tak bych se naštval. Tak. Tak to zkusím tudy. A tudy by to vypadá, že to jde. Tak jo. Ajajajajaj. Problém. Trvalo to dlouho, ale neodhalil nás, což je dobré. A vrať mi ten šíp, když budeš tak laskav. Já chci šíp, ano, správně, děkuji. Tak, tady budeme takhle sníky. Kde je ten idiot? Co dělá? Hey there, sugar tits. Papa. Ahoj. Smutné. Takže teď to vezmeme tudy a půjdeme přes stromečky. Protože stromečky jsou velmi OP. Hopla. Tak, máme nějaké madafakas. Co? Oh shit. Čus. Tohle bylo kurveně těsný. Teď to musím vymyslet tak, aby mě... A to bude docela problém.
A to bude kurva problém. Co se dostalo? No jo. Jak to udělám? No hovno. Jak bych se docela dostat na stranu? To mě nenajdou. Hopla. A tak. Tamhle jsou dva. Ty si mě nevšimnou, že jsou úplně hloupí. A tady je ten strom, který tak strašně potřebuju, ale... Ten strom je úplně na nic, protože nevede k dalšímu stromu. A to je docela problém. Takže... Strom je mi k ničemu, potřebuje se vstát tamhle. Což je relativně v pohodě, protože uděláme tohle. A jsme tam. Je to doma. Nádhera. Have I not always sought to protect you from harm? If you wish to protect us, then give us arms, muskets and horses that we might defend ourselves. War is not the answer. We remember, Stanwix. We remember you moved the borders. Even today your men dig up the land, showing no regard for those who live upon it. Your words are honeyed, but false. We are not here to negotiate, nor to sell. We are here to tell you and yours to leave these lands. So be it. I offered you an olive branch, and you knocked it from my hand. Zkoušíš ty blbečku. To je mušketa, ne meč. Yes. Ty jsi úplně v prdeli. Ztráty na zřejmě domorodců, no a nepozorujeme se dostanete k Johnsonovi. Tak to vezmeme přes stroma. Přes druhýho stroma a přes třetího stroma a čtvrtý, pátý, šestý a střecha a je to doma. Čau debil. Hohoho. In your face. Yes. Pořád jsem dobrý. Zabil jsem tě. You sought to claim these lands for the Templars. Aye. That we might protect them. Do you think that good King George lies awake at night, hoping that no harm comes to his native subjects? Are that the people of the city care one whit about them? Oh, sure. The colonists are happy to trade when they need food or shelter, or a bit of extra padding for their armies. But when the walls of the city constrict, when there's crops that need soil, when there's no more enemy to fight, jo, to je textura nějaká. Jo, to je tohle. Not yet. But they will. This is the way of the world. In time, they'll turn. Já na to kašlu, já si vezmu tu normální zbroj z Assassin's Creed. Jako tahle je pěkná, ale... Prostě... Nemá tu fyziku, že jo? Nevypadá to tak hezky. Neither will you. The brown nuts. Ayawas ne yate hagum sare, am dahyayu ne skana ze zagum haje. Sap. Co do mě strkáš ty hajzle? Tam maj zrůdo. Ahoj. Joj, ono jich je tady trošku víc. Tak ty seš úplně v prdeli. Yeah. Cože? Ale. Jo, to jsou tyhle... Oh, shit. Tak, ty jsi bez zbraně. O, ty seš úplně v... Aj. Ahoj. Oj, shit. Tyjo, kde máš zbraň, co se to... Co na to hmatáš? Hej, idiot. Dobrou noc. Oj. Dobrou noc. Co ty? Oh, good night. No co, prosím.
Co pak? Dobrou, hola. Tady na mě nebudeš vůbec mluvit. Zrůdo. Lba. Musná. Pitomá. Ježíš, oni se tady vlastně Ne? To chce libový? Tak to musel přijet v nějakém updateu. A to už jako to... Jo, já musím uniknout z oblasti. Nepotřebuju, všichni jsou mrtví. To nechcu. Nemám koně. Koně jedeme do prdele. Tak. Ježíš, zase Punťa. Jak to, že neumřel? Punťo. Jsme neslušný kuň. Je zabít. Počkej, Punťo. Ahoj, pánové. Tak jedem. Punťo. Zrudo, blbá, kam jdeš? Pojď sem, Punťo. Jedeme. Jsem tady jenom pozdravil pány, víš? Chápeš to? Asi nechápeš, protože jsi kůň. Bye bye, Punťo. Bye bye. No ty vole. Joj. Já tady nejsem. Jsem temný jako štít. Jsem neviditelný. A teď jsem viditelný, ale ty, vy už mě nevidíte. Tak. No nádhera. Agresivní vyjednávání, a.k.a. vyjednávání světelným mečem. A získali jsme úplně všechny body, což je krásné. Uplay akce dokončena. Skvělé, úžasné. A synchronizace vzpomínky, šestá sekvence dokončena. Takže dámy a pánové, tohle je skvělý. A proč se začal topit? Tohle je... William Johnson is dead. Držu. Tohle je skvělé. Dobře, necháme domluvit pana Connora. Ano. Obohat nás. Should he succeed in this, the colonists will be unable to maintain their resistance and the Templars will surely take control. To je strašné. So long as Pitcairn lives, the danger remains. I need to find him. He needs to die. Všichni jednou musí zemřít. Clarity or instill a sense of accomplishment, but all I feel is regret. Hold fast to that. Such sacrifices must never come lightly. I had to do it. Not only for my people, but for all the others Johnson would have harmed. It's a start. But to truly be free of Templar influence, all of them must be dealt with in turn. Even your father. I know. You speak the words, but do you believe them? Seems we've company. To seru na společnost, já už chci ukončit ten díl. What is it? A request for aid from Paul Revere. Seems the Redcoats are up to something in Boston. Guess you made an impression on the Sons of Liberty. They mistake me for one of their own. Please tell Mr. Revere he has my sympathies, but I cannot help at present. You might wish to reconsider. John Pitcairn is mentioned by name. Where am I to go? Mr. Revere's house in Boston. If you'd like, I can... No, konečně, tak. A teď se stejně budeš muset vrátit do té blbý chaty. Jsi spokojený. Takže dámy a pánové, abych to tady ukončil, ještě mezi tím, co tady budu blábolit, tak Connora dojdu převlíct. Takže já doufám, že se vám díl líbil, že jste rádi, nebo že budete rádi za to, že prostě jsem se nevysral na tuhle tu sérii, protože Assassin's Creed je prostě, to je moje
docela mě štve, že nenatáčím štyrku. Natáčí poli, stejně do toho taky magor, jako já. Takže myslím, že to není nějaký ochuzení. Spíš mě to trošku mrzí, že to nemůžu natočit, ale to je jedno. Takže Assassin's Creed 3. Rozhodně počítejte s tím, že už to budu vydávat pravidelně, už to prostě nebude. Vím, že to říkám vždycky, ale prostě teď už to chci dodržet. A asi tak. Nevím, jestli je tady ještě něco, co stojí za zmínku. For fans už jsem říkal. Ten, kdo to zapomněl, tak nebo neviděl Mark of the Ninja, tak to udělejte, protože já vám to jinak nepovím. Smula. Tak. A to je asi všechno. Já se tady s vámi loučím a v příštím díle pa pa. We'll be right back.